Středoformátový systém Pentax 67. Systém Pentax 67 je postaven na bázi zrcadlovky, tudíž se chová jako většina standardních DSLR foťáků, které asi znáte. Ostření probíhá na objektivu, clona se nastavuje též na objektivu. A čas nastavíme otočným voličem přímo na těle fotoaparátu. Natažení, závěrky a posuv filmu probíhá pákou, spoušť následně je toto. Po spuštění zase musíme natáhnout na další políčko, natáhnout závěrku foťáku. Pentax 67 je analogový fotoaparát, přesto má v sobě baterii na kontrolování délky expozice, nemá v sobě zabudovaný měřák, ale pokud baterie dojde, tak foťák přestane fotit. Je tedy potřeba si občas ověřit funkčnost baterie. Výměna objektivu. Výměna objektivu zase probíhá standardně i jako u většiny moderních zrcadlovek. Je zde zámek otočení objektivu, který když zmáčkneme, tak objektiv můžeme otočit a sejmout z bajonetu. Je třeba dávat pozor, aby fotoaparát byl s objektivem, kdykoliv dochází k transportu, aby nedošlo k poškození zrcadlové šachty či systému provázání clony. Na bajonetu vidíme značku, červený puntík, na objektivech máme také červenou značku. Ve chvíli, kdy tyto dvě značky jsou srovnané do jedné linky, tak jde objektiv nasadit a otočením zamknout v pozici. U různých objektivů se může toto značení lišit. U objektivu 90 mm, což je standardní objektiv na formát 6x7, zase ostření probíhá standardně, změna clony též otočným voličem. U 90 mm objektivu je potřeba dávat pozor na to, že má ještě vlastní zabudovanou clonu, která se ale dá používat pouze s externí spouští a je doporučená pro použití pouze v ateliéru se zábleskovými světly. Na objektivech často najdeme přepínač mezi automatickým a manuálním předáním clonového čísla nebo zavřením clony foťáku. Vždy používáme automatiku, která nám dovolí nastavit clonové číslo a to clonové číslo se jaksi aktivuje až po zmáčknutí spouště. Zakládání filmu probíhá skrz záda fotoaparátu, kdy na spodní hraně na spodní straně foťáku vidíme zámky samotných cívek filmu. Na spodní hraně zad, levé spodní hraně zad foťáku vidíme zámek, který když odemkneme, tak jde otevřít celá záda s filmovým podavačem. V ideálním případě nebudeme jakkoliv manipulovat se závěrkou, je to velice citlivá část fotoaparátu. Ve chvíli, kdy dojde k jejímu poškození, samozřejmě fotoaparát nebude fungovat, tudíž snažte se nedotýkat části fotoaparátu mezi sloty pro cívky. Opět odemčeme záda fotoaparátu, otevřeme. V této pozici jde pohodlně založit nebo vyjmout film. K založení a vyjmutí filmu budeme potřebovat odemknout zámky cívek. Jak vidíme na pravé straně u páky převíjení filmu je otočná část, kam se bude zakládat prázdná cívka. Tudíž prázdnou cívku vyndáme z levého slotu foťáku a vložíme ji na pravou stranu. Je potřeba si uvědomit, Zámek je potřeba nejprve otočit a poté povytáhnout, aby došlo k odemčení slotu. Jinak samozřejmě cívka nepůjde
vyjmout z fotoaparátu. Takže stejný postup, otočit a zatáhnout. Zůstane v odemčené pozici a my můžeme založit cívku bez filmu na pravou stranu, kam se bude převíjet nově založený film. Jak jsem říkal, je potřeba zkontrolovat natočení slotu, aby film šel založit vůbec do slotu pro cívku, aby cívka šla založit. Ve chvíli, kdy máme cívku založenou, je potřeba zase slot zamčít a sklopit páčku, aby byl bezpečně umístěn. Používáme středoformátový svitkový film 120. V tomto případě budeme zakládat testovací strip jenom papírový, bez samotného filmu. Každopádně vypadá úplně identicky jako regulární film. To znamená jedna strana černá, jedna strana s potiskem bílým, žlutým, občas i černým s písmeny. Zase do odemčeného slotu vložíme cívku s filmem. Pamatujeme na to, že černá část filmového pásu směřuje k foťáku, k závěrce jako takové. Natočíme si prázdnou cívku do pozice, aby jsme viděli zářez slotu, kam se bude film zakládat. Tudíž založíme konec filmového pásu, papírového pásu do slotu pro založení filmového pásu. A pomalu a opatrně začneme film navíjet. Pokud se nechytne, zopakujeme proces. Natočíme cívku do správné pozice, vložíme filmový pás bez jakýchkoliv papírových nálepek nebo nálepek držících filmovou špulku pokupě. Ty musí být z filmu odstraněny. A ve chvíli, kdy se nám filmový pás chytl, tak po chvíli převíjení si všimneme oboustranné šipky, která musí být zarovnána se šipkou se značením 120 na vrchní hraně vnitřku filmového zakládacího, nevím, mechanismu. Ve chvíli, kdy šipky jsou srovnány, jako teďka, tak můžeme záda fotoaparátu zavřít, ubezpečíme se o tom, že jsou pevně zamčená, že se nemají tendenci otvírat. A film můžeme převinout na políčko číslo 1. To znamená, budeme převíjet tak dlouho, dokud to jde. On se zasekne na prvním políčku. V ideálním případě. Některé z našich fotoaparátů se nezasekávají. Teď došlo k zaseknutí na čísle 0, což znamená, první políčko je nachystané. Teď už převíjíme na druhý snímek. Tak. Co se týče samotného focení, tak samozřejmě máme převinuto, máme nastavené políčko, máme odemknutý zámek spouště, zamknutý je pouze pro transport, pokud bychom nechtěli nedopatřením zmáčknout spoušť, tak můžeme spoušť zamknout. Ve chvíli, kdy ji máme odemčenou, tak samozřejmě fotografovat lze. Zaostříme, nastavíme čas clonu a můžeme fotografovat. Po vyfotografování opět musíme natáhnout, zase přeostřit, nastavit clonu, nastavit čas a můžeme znova fotografovat.
Funkce předsklopení zrcadla. Vzhledem k tomu, že zrcadlo v systému Pentax 67 je poměrně masivní, tak v případě, že budeme fotografovat ze stativu, doporučuje se používat funkci předsklopení zrcadla. Dojde k úbytku celkových vibrací a fotka může být potom ostřejší. Předsklopení zrcadla se aktivuje páčkou na levé straně fotoaparátu. Když ho předsklopíme, tak skrz hledáček už není nic vidět. Následná fotka se potom vytvoří zmáčknutím spouštěk. Předsklopíme, zrcadlo se vyklopilo, není nic vidět, smáčkne spoušť, fotka se exponuje a my můžeme dál převíjet na další snímek. V tuto chvíli už můžeme vidět zase obraz ve hledáčku. A můžeme dál fotografovat. Blížíme se k 10. snímku na svitkový film. Pokud fotíme formátem 6:7, tak se vejde 10 snímků. Po dosažení 10. snímku už lze film volně převíjet, takže budeme dávat pozor ve chvíli, kdy lze film převíjet naprosto volně, to znamená otáčí se celý pouze na té jedné převíjecí cívce. Ještě pro jistotu můžeme zkusit párkrát převinout navíc. Můžeme film bezpečně vyjmout. Takže odjistíme záda fotoaparátu, otevřeme. Všimneme si, že film se nám celý převinul na pravou stranu. Na levé straně je pouze prázdná cívka. A zase postupem otočit, vytáhnout. Odemčeme pozici cívky. Vyjmeme ji z fotoaparátu, což někdy může být poměrně výzva. Každopádně vždy to nějak jde. Případně si můžeme cívku pootočit převíjecí pákou a film zajistíme k uložení a pozdějšímu vyvolání. To znamená, založíme papírový pás pod sebe, přilepíme přiloženou páskou a uskladníme v světlu chráněné chladné zóně místnosti, kdekoliv, lednici. Prázdnou cívku ve fotoaparátu necháme pro další použití, kdy se pak opět přeloží do slotu pro navíjení nového filmu. Slot zamčeme, fotoaparát uzavřeme a uskladníme. Bez filmu fotoaparát nemůže fotografovat. Takže dokud nebudete mít založený film, tak není možné vyzkoušet funkce filmu. Pentax 67 systém nám umožňuje používat objektiv s funkcí shift, tedy funkcí optického posuvu objektivu. Objektiv shift typu máme 75 mm k systému Pentax 67. Červená tečka pro nasazení objektivu, zarovnat s tečkou na bajonetu. Objektiv pak jde nasadit a zamčít. V případě shift objektivu musíme objektivem pootáčet víc, aby došlo k uzamčení. Zelená tečka na objektivu znamená směr shiftování objektivu, to znamená směr, kterým bude objektiv vyjíždět z centrální osy. Dá se s ním volně otáčet v rozsahu 360 stupňů, aby jsme určili, zdali s objektivem chceme shiftovat nahoru, nebo dolů, nebo doleva, nebo doprava. Funkce shift se používá především pro fotografování architektury a pro fotografování jakéhokoliv motivu, kde potřebujeme, aby se nám linky nezbíhaly. Shiftovací objektiv má také jednu raritu, a to je takzvaný limiter clony, kdy clona se nesynchronizuje, to znamená se zmáčknutým spouště se
nezavře objektiv na dané slonové číslo, jako je to normální u všech ostatních objektivů. Nicméně máme možnost si tady nastavit clonu na kruhu blíž kraje objektivu. Na tom vnějším kruhu máme možnost nastavit si clonu, kterou chceme fotografovat. A vnitřní kruh, tedy kruh blíž k ostřícímu kruhu, nám umožňuje clonu libovolně otvírat a zavírat mezi tímto limitérem, mezi tím číslem, co je nastavené na tom vnějším kruhu a mezi plně otevřeným objektivem, což nám pomůže k ostření. Při zavřeném objektivu těžko budeme ostřit, takže potřeba. Tak a to je k systému Pentax 67 víceméně všechno. Doufám, že informace byly srozumitelné a v případě jakýkoliv dotazů neváhejte se na mě obrátit, a to jakýmkoliv způsobem. Na odkazu výše také najdete PDF manuál k systému pro jakékoliv podrobnější informace či fungování fotoaparátu. Díky za pozornost.